Takže čus, zdravíš, mám to vás dneska asi tam u prvního vlogu. Tam to bude o tom, že ho řeknu, že budu vlastně natáčet zahalený, jak vidíte teď. Natáčet zahalený. Budu natáčet vlogy. Budu natáčet na mobilu. A takže na to budu dělat. Prosím, jinak tohle byl takový rychlo vlog. Budu teda natáčet zahalený, jak jsou teď. Natáčet budu vlogy. A budu taky na mobil. Takže prosím, za každý like, odběr, komentář, nějaký pěkný komentář, budu moc rád. A budu moc rád, když spolu dosáhneme alespoň tento rok, alespoň 100 odběratelů. Budou to vlogy v HD, mělo by to být, snad by ty vlogy měly natáčet v nějaké lepší kvalitě. Uvidíme, protože mám přední kamerku, já to natáčím přední kamerkou a musím to natáčet zadní kamerkou. Takže fakt nevím. A tohle je všechno, takže já se teda pro dnešek s vámi loučím a s tím čus.